Kravařský odpust je na Hlučínsku velkou událostí. Vždy zde zavítá neuvěřitelné množství lidí, aby strávili chvilku věnovanou čistě zábavě. Každý si zde má možnost vybrat z bohatého programu. Tento pětidenní maraton plný radovánek tak nabízí pro každého něco. Kravařský odpust má vlastně dvě části. Ta duchovní, kterou jsme prožili v neděli už, no a od vlastně čtvrtečního večera jede i ta světská část. Myslím si, že počasí letos bylo výborné, že všechno prostě nějakým způsobem vyšlo. Na výběr je zde z velké škály různých dobrot, od perníkových srdcí, marcipánů, bramborů, langošů, prostě všeho, na co si jen každý mlsný jazyček pomyslí. Nabízíme jim bramborové placky, nějaké nealko, nějakou gořálku, no prostě to, co se prodává na poutích a odpustech. Toto vše je navíc doprovázeno pestrým kulturním programem. Na této akci si každý měl možnost poslechnout spoustu stylů hudby. Na jedné ze stagí zahajovala program skupina White, která byla jen jednou z mnoha pozvaných skupin. Nechyběly zde také samozřejmě kolotoče, které jsou hlavním lákadlem, a to zejména pro děti. Svést se zde mohli na nepřeberné množství různých atrakcí. Já jsem tady nahoře, jako tadyhle ty atrakce na tím kopečku, co jsou, jo, tak to jsou tady naše, máme tady 14 atrakcí. A tam dole jsou další asi 25 atrakcí, jo, a na druhé straně asi 4. Takže tady jako dost velká částka atrakcí, jako na té pouti. No. Stánku, všecko dost občerstvení, jako, tak je to taková tradiční velká pouť zaužívaná. Myslím si, že všichni můžou být spokojeni. Máme tady delegace jak ze Slovenska, tak z Polska. Ti opravdu vydrželi v plném nasazení 2 dny. Ještě dnes se těší na ten tradiční ohňostroj, kterým v 9 hodin večer, protože je perfektní počasí, ukončíme ten náš obrovský kravařský odpust a troufám si říct, že je odpust, který vlastně nemá v republice ani konkurenci, si myslím. Tak strašně se mi to tady líbí a nepočítal jsem s tím, že to bude takové velké. Je to prostě bombastické. Jaková radnice, jaký starosta, tak taková pouť, čili vše hodnotím jako vynikající a to vše. Nemám slov. Jezdili jsme na kolotoči a líbilo se nám to. Já jsem z Kravař, takže já to znám tu. 50 let, je to furt super a čím dál lepší. Já si myslím, že lidi se dobře baví, že se jim tady líbí a že je to všechno v pořádku tady. Klasika, po roce jsme tady znova. Lidi se tu baví, jo, pěkně, jo, je to krásné, jako, no. Je to jedna z největších poutí noční. Plní se nám to a ti lidé, kteří tady nějakým způsobem procházejí, si myslím, dosáhnou čísla 100 000. No i piękny kravařský odpust. Zazdrościmy wam tylko, że tyle dni się bawicie, bo w Polsce góra 2 dni, sobota i niedziela, a wy od czwartku do poniedziałku. Także musimy to do Polski sprowadzić ten zwyczaj, żeby kilka dní świętować. Kravařský odpust je nádhernou akcí, myslím si, že jednou z největších i v České republice. Celý odpust vyvrcholil pondělním velkolepým ohňostrojem, který zde přilákal spoustu lidí z širokého okolí. Jeho záře osvětlila celý prostor a všichni si domů odnášeli jen krásné vzpomínky. Z Kravař Markéta Jeníková.